Váš pes při tréninku štěká? Jistě mi dáte za pravdu, že nadměrné štěkání při tréninku není úplně vhodným jevem. Ráda vám ukážu, jak se tohoto nešvaru zbavit. Původní chování. A tady vidíte nové chování. Je potřeba si uvědomit, že u temperamentního psa, který má tendenci u tréninku štěkat, je potřeba změnit celý koncept tréninku. Psovod by měl celkově snížit svoji energii, začít mluvit klidnějším hlasem. Dobré je méně opakování, odměňovat spíš pamlsky než hračkou. Trénink jsem začala na 3 kuželech, těsně u mě, a sedla jsem si k tomu, což je pro psa neobvyklé. Pracuje, neštěká, takže dostává odměnu. Pak jsem zvýšila vzdálenost a opět jsem si sedla. Obíhání se dařilo bez štěkání, tak jsem zvýšila obtížnost. Kužel jsem dala do větší vzdálenosti a své tělo jsem zvedla, klekla jsem si na stoličku. Při další lekci jsem zvolila k obíhání jiný předmět. Dosud. Začala jsem úplně stejně jako u kuželů. Na krátké vzdálenosti a v sedě. Pes neštěkal, takže jsem vzdálenost sudu vzdálila a mírně jsem zvedla své tělo, na stoličku jsem si klekla. Cvičení se nám dařilo, pes neštěkal, takže jsem sud zase dala o kousíček dál. Dalším krokem bylo, že jsem se postavila. A v této fázi cvičení přidávám povel. Kužel. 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 Pokud se stane, že pes při cvičení začne štěkat, cvičení přeruším a počkám, až se sklidní. V další fázi tréninku už si mohu dovolit začít trénovat rovnou ve stoje a přidávat povel. A na konci uvidíte i, že už jsem si dovolila přidat i gesto. Krásný. Kužel. No, ty šikovnej. To je vončo.